tenhle krasavec vypadá jako nový a má málo najeto, ten se mi líbí. A co rozvody, už jsou vyměněné? Není potřeba, pane, jen nastartovat a odjet. To auto je bez investic. Tohle nechápu. Auto vypadalo přeci v pořádku. I prodejce to říkal. No, že jo. To je přetržený rozvodový řemen a potkal se motor. A těch oprav bude víc, milej pane. To víte, koupíte auto a až pak zjistíte, že vás čekají horentní sumy za opravy. Auto má navíc velkou spotřebu a vy jeho provoz ani finančně neutáhnete. Chcete dopadnout zrovna tak? Ne. Alois naletěl. Nemohl si vše zjistit dopředu. Myslíte, že jste na to sami? Jako Alois důvěřivý? Nejste. Na vaší straně je Yitis. Vložte údaje o voze a Yitis vám ukáže seznam možné zanedbané údržby. A pokud nebyly opravy provedené, tak je zaplatíte vy. Při koupi se pak prodejce zeptáte přímo na zanedbanou údržbu daného auta. Yitis čerpá z doporučení výrobců vozidel i dílů a také z provozu. Řekne vám, co se již na autě mělo a bude opravovat. A za kolik. Vyzkoušejte naši aplikaci. Zadejte si vybrané auto a my vám sdělíme, jaké vás čekají výdaje na opravy a kolik bude stát provoz v příštích letech. Vybírejte auto hlavou a nejen očima. Použijte při koupi ojetého vozu www.yitis.eu.